Další u vás pro krátké šátky je kříž na bok s posuvným útlem. Vázat budu s šátkem značky Omnifera v délce 3,2 metru. Vezmeme si šátek tak, aby jeden cíp nám pěkně svisle ležel na rameni. Zde tedy budeme dělat posuvný úzel. Poté vedu ten horní len přes své záda, pěkně plošně. Omotáme kolem našeho břicha. Dozadu opět si hlídám, aby nikde nebylo přetočeno. Tak a zde už nám vzniká kříž, kam budeme umisťovat dítě. Tak, hlídáme si to přetočeně. Vezmeme si šátek, který nám svisle visí přes naše rameno. Chytneme si ho levou rukou a držíme. Tak. A jdeme na posuvní úzel. Takže přes provlékneme dovnitř, poté necháme spadnout dolů, vezmeme si ze spod a provlékneme dovnitř. Vzniká nám úzel, který je skautům znám jako liščí smyčka. Dvě smyčky vedené stejným směrem. Tak. Tak to mám v podstatě u vás nachystaný. Posuv úzel si dáme výše. Zde nám tedy vzniká kříž, kam umístíme dítě. Tak. A já ti skloním. Já papi do pána. Tak. Nachystáno máme a jdeme na lov. Ano, píše pán. Tak, provlékneme jednu nohu, provlékneme druhou nohu, pěkně, aby měla obě nožky kříží. Tak, roztáhneme si první kapsu kříže, no první část kříže, kterou má přes prdelku, pěkně od jednoho kolínka k druhému kolínku. Tak. A druhou část. Mami. Ano. Od jednoho kolínka Mami. Ke druhému kolínku. Tak. Je třeba si uvědomit, Mami. Že šátek dotahujeme v tom posuvném uzlu. Takže to, co tu mám volné, si vedu směrem dopředu. Podám si to do toho vnitřní části kříže. Tak, teď si vezmu tu část, kde mám uzel. Vezmu si tedy šátek pod uzlem, dotáhnu, rozvrstvím. Šátek si pěkně roztáhnu přes své rameno a jdeme dotahovat šátek pěkně po celé šířce. Tak, pěkně v tom uzlu. To máme pevné, musíme to cítit i na zádech, že se nám to pěkně naplo. Tak, pokud jsme spokojení, zajistíme tím posuvným uzlem, že to pěkně přitáhneme. Tak. To. Máme kříž na bok. Tak. Posuní to dál. Tak.